Budu hrát hru na NES, která se jmenuje Ninja Kun Majou no Bouken. Takže asi nějaký ninja. Předpokládám plošinovku. No, nahoře vidím nějaký kas. Ale to nic neznamená, protože ten tam mohl být i v originálu. Akorát to nebylo vidět. Protože tady vidím víc na tom emulátoru, než bylo vidět na normální televizi. Jo, tak tohle je plošinovka, ale spíš taková směrem nahoru. Takže vyzkoušíme. Jo, to už jsem někdy hrál. Já můžu druhým tlačítkem házet hvězdice. Prvním tlačítkem nic, jo. No, dobrý, jo, ale... Je. Bych ještě nějak... Nějak jako třeba skákal. Sakra, mám problém. Ale to je zásadní problém tohleto, když teda nemůžu skákat. Ale to se mi zdá, že mi tady něco nefunguje. Jak je to možné? Ale on mě nezabíjí. On mě odstrkává jenom, já ho můžu zabít. No to je sice hezký. Jak to, že jsem skočil? Jo, já můžu skákat jenom, když jdu a skočím prvním tlačítkem, tak to skáče, ale když jsem na místě, tak nic. To je zajímavé. Ale tohle vypadá, jako kdybych mohl sebrat. No. To se nedozvíme. No, ale to znamená, že já nemůžu skákat takhle lehce nahoru. Ono tohle bude zřejmě nějaký čas, který jde po mně. Tak v tom bude asi ten problém. No, ale počkej, on to bude jiný problém. Ono na to nejde vyskočit vůbec. A co to je za hru? Se neumím naučit skákat. Tohle bylo taky zajímavé. A když držím díl, tak skočím veš. A já můžu doskočit jenom na nějaký ty plošinky. Já nemůžu... Jo, on hází větice taky. Já jsem myslel, že můžu skočit jen na ty malý šutry. Na tyhle ty menší. Ale nemůžu, já můžu skočit jenom takhle veš. Tak nevím teda. Všechny zabiju, všechno pozbírám. No, už budu nahoře. Ten se mě radši leknul, ten taky. Jau, už jsem tam byl. Ale on podváděl, protože on šel dolů a pak si to rozmyslel a zase se vrátil. No, to byla jen taková zkouška, abych se naučil skákat. No. Což už samo o sobě způsobuje otázky, že to hra, kde se musím učit skákat. Ten to bych měl umět automaticky. Mě to nedalo dva bonusy, ten první zmizel. A tohle to bude jednoduchý, ten první level, tady se nemusím bát. Ne! No, tamhle to jsem si taky chtěl vzít, ale jsou asi jenom body. Ale dobrý, můžu mu se střelit. A když dlouho držím, tak on se propadne. No, on snad na to čeká, až já tam vyskočím. Přece není možný, že by jenom náhodou si to takhle hodil a zrovna do mě. No, dobrý. No, furt se mi to skákání nějak nezdá, ale asi jo, no. No, tak poslední, tak ten už mě tady snad nezavraždí. Aha, já myslel, že je cílem dolíst nahoru. Ono ne. Já odpadnu. Já jsem skákáním. Já musím asi pozabíjet všechny teda. Proč ten hodně se utek nahoru? Plasneče. To nečekal on a tohle já taky ne teda. Dobře, takže jiná taktika, takže všechny zabít, jo. Dobře. Měli říct, že ne, nemusel jsem se tady s nima otravovat, že jo. Ještě, že to nevítá tak daleko ten ta hvězdice. Co tady zkoušíš? Umři. A další level ne. To ještě někdo? Není.
nahoře, myslím, že se tam ale objevují nový, ne? Kdyby to byl poslední, už úplně finální. Dobře, nic jo. Dobro to, takže všechny vyvraždit, aha. No tak já jsem čekal, že se mám dostat nahoru, to by mě asi bavilo víc. Bonus. To byl neaktivní bonus. Neměl jsem tam náhodou chodit. To vypadalo jako nějaká přípravná obrazovka, ne hra. Tak jako teďka už jsou tam všechny, které mám zabít, nebo se tam ještě budou objevovat? No to je za tisíc, ten padající měsíc, nebo co je? Aha. Nějaká fousatá lepka. V kulichu. Sakra, střílí divně. Musím jí odvážně vpadnout do zad a ona by vpadla do ksichtu, dřív než jsem to stih. Dobře. No tak už vím, co čekat. Zákeřná čestná lepka. Zajdy všechny normálně zabijou. Nevím, jestli to mám sbírat a zdržovat se tím, že tady sbírám nějaký baterie po nich. Mě to akorát zdržuje. Jo, jeden prolez dolů, takže já jdu za něj. Skočil jsem mu na hlavu. Nějak rychle se z toho zpamatoval, ještě mě chtěl ohrožovat. No, já si to teda vemu. Ne, já nečekám, že oni přejdou do útoku. Mě jsem mačka, jak to šlo. Takže jak na ně se... Já jsem myslel, že tam budou čekat jak tupci, až je zabijou. Ne. A oni si klidně ke mně přijdou. A pak mě tady ustřílej. On má rychlejší kadenci. Tak to já musím zdrhat, ale... To je ale blbý, protože já můžu zdrhat maximálně nahoru. Kdybych chtěl zdrhat dolů, tak musím držet. To znamená chvíli nic nedělat, to by bylo po mně. Ježiš, mě vykulil. No a teď mě zabije. Taky dobrý. Tak teď už se nedostanu ani z prvního. Skrčit se nemůžu, ale. Já jsem ještě zkoušet, ale vím, že ne. Jsem zkoušel všechno, když jsem se učil skákat, no nemůžu dělat nic. Se teď vzdávám akorát. Vykul se. No zase otočený tlačítka, že skáču prvním a druhým střílím. To není dobrý. A tady si ještě asi můžu dovolit ho zabít, nebo na dálku si ho můžu dovolit zabít, já nevím. Nebo když on jde směrem ke mně a střílí, nevím, jestli to je to nebezpečnější nebo co, ale jsem čekal, že on přijde někdy dolů. Ježíš, čas jde. A jdu taky dolů. Kamo. Jsem podebral hlavou. A co mám dělat proti tomu času? Nás drhnout rychle. To nejde. A když čas mám dole, ještě 71 sekund, tak co tam dělá tady ta blbost? Co to máš bavit? Ho podeberu hlavou, tak zabiju ho a hotovo. To je bonus, jo. No to není hra, tady mi to jenom přičetlo to, co jsem měl, jo, baterky a čas a za to mi dali body, no. Tak mě tady neblbnou. Scéna 2. Zabij to. Hezky jsem je oba sejmul, teď jsem si splet právě ty tlačítka. Asi si to budu muset předělat. Já střílel a ještě je tam vidět ta hvězdička, jak jsem to trefil, tak proč mě to zabilo? A já je budu podebírat, tak. To bylo pěkný. Podebrat. On se zpamatoval moc brzo. Radši jdu pryč. Já nechtěl dolů, já jsem chtěl zůstat nahoře.
No sakra, to nebude lehký tohleto. Co s tím budu dělat? Otočím si tlačítka. Jo, to bude tím. Option, input, standard controller. Tady je X, tak tady bude C. Tady je C, tak tady bude X. OK. Tak. Hotovo, teď to dohraju. Zase nebudu umět, protože už jsem říkal naopak, že jo? Odebrat, zabít. Radši jdu nahoru. No. No. Mám tušení, že když jsem dole, tak přijde čas. Úplně založený na ničem. Jasně, omrač mě, udělej mi to, co já dělám tobě. To je spravedlnost. Tomuhle říkají oni. To je hrozný. Tak. Je zajímavý, že když se srazíme hlavama, takže se omráčí ten, třeba teď, ten druhý. Kdyby to mělo být úplně na stejno. Ale to jako šlo to. K mému dobru, a je dobrý. Je dole někdo ještě? Není. Aha, no tak to bylo rychlý. Se 2700. Ten druhý level přece musím dělat. Tak, omráčit, zabít. On se z toho rychle dostane, z toho omráčení, to je ten problém. Omráčit, zabít, anebo dozad, tak. Pryč, pryč, tady jich je moc. Teď mi budou skákat dolů. Já tady nechci být. Tak, pojď hezky, tak. Ježíš, tady je ten Lebzone. Spadnu dolů, ale vypadá to, že mám hodně bodů, takže jsem ho asi zabil. I když si toho moc nejsem vědom. Podívám se ještě za ním, jestli tady někde neřádí. Neřádí, dobrý. Třetí level. Ne, že bych to dělal úplně jistě, ale pokračuju. Když to byl takový trošku omyl, zabití toho Lebzáka. Pryč. Ne, že bych se bál, ale tohle bylo v tom demo, tohle level. Po jednom, choďte hezky, tak. Kam si zase šel? A s kým? Pryč, já jdu dolů, budu vyřídit rychlý podbal. Spolu. Sakra. Tady si peníze, body. Ne, dolů nejdu, nechte si to. Proč choděj podbu? Tady jsi sám, pojď sem, tak. Hehehe, udělal chybu. Šánku. On střelil na úrovni země, když jsem já propadal tou zemí. To nemohl nikdo čekat. Dozad. Budu jim muset útočit dozad. To je nejlepší taktika. Jau. No tohle. To je blbý. No. Když jsem nad nima, tak jsem v nebezpečí. Když jsem před nima, tak jsem taky v nebezpečí. A když jsem pod nima, tak jsem v nebezpečí, protože mi skočí na hlavu. Nebo dozad. Jsem v nebezpečí všude. Tady za to se ještě musím dostat. Chci vidět, co bude dál. Já doufám, že to nebyla nějaká náhoda, že jsem se tam dostal. Ale já nevím, jestli jsem tohleto hrál na NESu. Já jsem to hrál určitě na něčem jiným. Možná na automatech. Tam bych taky typoval, že by to mohlo být. To není dobrý tady bejt. Radši jdu pryč. Jdu ještě dolů. Ten měl teďka štěstí. Tak. Ne, proč já mu skáču takhle jako do cesty dopředu? Mňám. Není tady nahoře něco? Já jsem chtěl nahoru, ne dolů. Ale bohužel jsem nedal do strany, takže jsem se propadl. To je taky docela zákeřná taktika tohleto. No oni to opravdu využívají. Oni mě omráčejí ze zdola a pak mě zabijou. To je zákeřná taktika, že jedním tlačítkem se vlastně skáče nahoru i dolů. A jediný rozdíl v tom je ten. To nebylo dobrý, ale on byl na mě hodnej. Že buď dám na stranu, anebo nedám. A když na stranu nedám, tak jdu dolů. Když na stranu dám, tak jdu nahoru. Tak to jsem ho neumráčil. Ne, nebudu tady.
Tak, hehe, vyplýtval si s náboj dole. Oni jsem si to nechci vzít. No a to asi čeká, až oni dopadnou úplně až na zem a potom je to započítá jako mrtvý teprv. Proto to teď bylo tak rychlý, ale když padá ze zhora, tam mám ještě spoustu času. A už asi nemám žádný životy, že jo? A jiné, kde se píšou. No vlastně. Já jdu pryč. Já jdu pryč. Jsem chtěl jít jenom míru milovně pryč a oni mě nenechají. Tady je bezpečí, tohle omráčím zabiju. Tady se nebudu otáčet, to bych neustřílel. A rychle nahoru za lepkou. To bude hodná. Tohle si vemu ještě, to je moje poslední šance si něco vzít, tak. Tak, a ona něco střílela, že jo? Tvado. No oni normálně na to reagují, co já tady dělám, to mi nevysvětlíte, že ne. Chci skočit dozad a on se potopí. A nebo jde nahoru. Jdu je chtít podebrat. Já chtěl jít nahoru. Musím podebrat lebku. No, dobrý. Vypadněte všichni, jděte, nechte mě. Ježišmarja. No, žiju. Ne, tady nebudu, nebo mě podebere on. No, já to doufám všechno. Ježišmarja, to jsou nervy. Uf, teď zatáčím, čím se dá. Nejenom klávesnicí. A tady to ne, ten třetí nevypadal tak zle. Určitě poslední život. Podebrat, zabít a dolů. Podebrat, zabít, dolů. No to bylo trošku jiný. Podebrat. Proti tomu se moc nedokážu bránit. Já to radši nebudu vybírat. Dolů. Tady jsem bezpečný trošku víc, si myslím. Ale tady jsem už nechtěl. To je nahoru. A buď mu skočit dozad a sejmout ho. Nebo ho podebrat a sejmout ho. Ježíš, lepka! Jak to? Já nechci. Lepko, jdi pryč. To je parchantská lepka. Ona šla normálně z očí do očí. Ještě žiju, poslední život. Já nevím, co s ní budu dělat teda. Ona jde. Ještě tohle. Sejmout. Co, lepko? Vždyť jsem jí dostal, ale to je podvod tohleto. Už jsem to měl, byla tam... Vlastně byli všichni mrtví. Všichni umřeli i já. No, ale ne. Teď by tohle mělo být úplně jednoduchý, protože tady jsou za prvý hodný a za druhý mám taktiku, kterou teda moc nepoužíváme, tak na sebe koukám. Používat ani není třeba. Už jsem se bál. Já to chci. To bych ještě sebral, kdybych měl dost času, že bych propadl úplně až dolů a šel doprava, jenže už jsem věděl, že nebudu mít dost času a stejně bych to nestihl teď. Jako nedošel. I kdybych měl čas. Špatnou stranu jsem kung fil. No, jsem se jmenil. Na špatnou stranu střílení. Musím dát bacha. Tohle nebyl dobrý. Ale jo, vyšlo to. Jde si prachy, kdybych třeba za 5000 měl body. Teda život, jsem chtěl říct. Jdi dolů. Ona se neomráčila. Jako čestně ji nezabiju, musím nějak zákeřně. No, nevím jak. Já jsem jenom chtěl se mu týct. To bylo celý. Zabije tenhle ten poslední páprda, ne? Tak, máš to. Tak. Čekat, až už tam nahoře, kdyby tady byl nějaký bonus. Čím jsem vejš, tím dostanu víc bodů. 6800. Ty životy mi to ukazuje jenom, když startuju, takže nevím. Předpokládám stejně, že budu mít tak jeden. Aha.
Čelem ne. Ne, já jdu dolů, nebo tam bude lepka. Já už jsem psal, že tady je dno. Do zad, hezky, no. Tak někdo jiný, jo. Vyskoč nahoru, tak. Posloucháš. A do zad. Tak. Já jsem vráčil. Takhle, takhle a do zad. Lepka, to nechci. Ona mě omráčila. Hraje se mnou. Proč jsem jí netrefil? Jak to, že jsem jí teďka neomráčil, když jsem jí líznul hlavou ze spoda? Tohle ti už teďka nezabiju. Já jenom zabiju mě. To vypadá jako díra v prostředku. Musím dolů, dolů. A ze zdola na ní musím. No. No, nevím jak, ale dobrý. Takže jsem to dokázal, jsem v dalším. Mám skoro 10 000 bodů, to bude určitě život za 10. Cena 4. No, dobrý, jo. První level a samý lepky. Ale jsou nějaký blbý lepky. Ještě nějaký bomby tady lítají. Co to je? Ne, zepředu na ně nemůžu. To nejsou tam ty lepky zlý. Ale hodný taky nejsou úplně. Blbá bomba, mě to do ní odstrčilo. A ještě mám jeden život potom. Jestli jsem to mám odvážit, no, asi mám. No, evidentně jde nahoru. Tak, vyřízená. No jo, to je nějaký dědek sype. Ježiši Maria, nějaký kungfista. To asi nebudou lepky. To budou nějaký gejší nebo něco takového. Ne, dětku. Co, jsem ho vyřídil ani nemrk. Ještě jedna lepka, že jo, no. Já jsem viděl, že je to blbě tohleto. Jsem zase dola. Tam jsem nechtěl, to je přesně to skákání na jednom tlačítku, já jsem chtěl dolů. No. Protože jsem se bál, že ona se propadne ke mně, tak jsem chtěl se propadnout ještě o jednu dolů. No, 12 000. No, tak se bojím, že toho dětka jsem zabil náhodou, ale bojím, že dál už to bude těžký se dostat. Ještě amatéři. Si můžu dovolit takovýhle odvážný akce. A tady byla ta kapka zase, ten čas. Nevím teda kdy, možná. Ale tohle si vemu. A. No, protože je to první level, tak jsou nějaký zlý. Ještě to hraju takhle blbě. Omráčil huba najednou. Teď omráčil u mě. Nech to. Nech to. Já myslím, že je hodnej v prvním levelu. Takže nejsou. Oni mě dokážou ustřílet i v první. A je dobrý taky, že neopakuju ten celý level úplně od začátku se všema, ale jenom s těma, co tam zbyli. To je fajn. Ne, to... To je blbý to skákání, no. To nevím, proč takhle vymysleli. A hlavní problém v tom, že to zkrátka trvá. Ono to chvíli trvá. Vlastně nevím, proč to chvíli trvá, když chci skákat nahoru. To by mohlo hned. Dolů chápu. I když taky to nechápu. To... Zkrátka, než se to propadne, nebo než skočím nahoru, tak to chvíli trvá a je zastavený ten paňák.
než konečně to pochopí. Že chci skočit. No, tak to bude problém. To je první, druhý level, potom tam ten modrý. A potom zase první, ale už s těma těžkýma. Mě ještě zajímalo dostat se za něj, jestli pak by tam byl zase ten druhý level vlastně. S nějakýma těžkýma. Jestli tam už nebude jiný prostředí. O, no, jsem. No, ještě trefil. Vždycky střílím na blbou stranu. Tak, takhle mám střílet. Teď to bylo dobře. A když už je... No, to byla blbost. On když už je ve skoku, nebo v pádu, tak já už hlavou neumráčím. No, zase blbě. Pojď nahoru. Pojď nahoru, já tady na tebe čekám, tak. Slech. Já jdu a skočím. Takže já musím díl držet. No takhle. No ale i když skočím malinko, tak to stejně chvíli čeká, než to skočí. A to malý skákání je tam asi, abych ho přeskočil. No to bych to bych taky mohl vyzkoušet. To já je nikdy nepřeskakuju takhle, jenom málo. Možná v tom je ta taktika. Když skočím teď malinko, ale to je blbost. Je nebezpečný být před nima. Oni střílej, jo. To vůbec před nima být nechci. Ne, tam bude lepka. Teď jsou všichni dole, to je blbý. To teda vůbec nechci, ale... Nevím, proč mě nezabil, teda. Měl spoustu času. Tohle byly blbý věci. No někdy jsou úplně blbý. Někdy mě sejmou. Zase, nechtěl jsem skákat dolů, chtěl jsem skočit nahoru. Vystřelit a skočit nahoru. Aby kdyby on vystřelí, tak aby mě nezabil. No, jenže jsem nedal na stranu. Tak to skočilo dolů. Tak to teda, tohle bude asi můj největší výkon, už jsem se dostal do čtvrtýho. Ale tak poslední lepka mě zabila. Musím na to zase takticky, žádný ptákoviny, že jo. Dozad. Tak tenhle jste mi udělá něco dřív, než já tam dojdu, neudělal, takže umře. Tak body máme, zabijeme. Zabijeme, sežereme. Tady bude poslední. Poslední dva. K němu čelem nejdu. Takže hezky takhle. Teď to bude horší. No, jak jsi do toho skočil sám. No, 3820, takže o 120 víc než v mém největším rekordu. No, tady to už bude horší, no zase blbě, ale napravil jsem to ještě. Zabito. Zabito. Zase jsem chtěl skočit rovně nahoru, což tady nejde. Chvíli dva spolu. To jsem udělal blbě, já jsem jim skočit dozad. On si jen tak vystřelí a jen tak mě to trefí. Ne, to jsem neměl dělat. Ku podivu mi to vyšlo. Pojďte dolů. Lepka, kde se tady vzala, tam měla ještě být nahoře.
No. Nula životů. Ani nedám tohleto. Teď to dostala. Bych to mohl dát? A to je to. Když oni hrozně reagují na to, co dělám, já jsem zvyklý na blbý nepřátelé. Třetí. Nevím, jak se mohu dát tam ten level s těma lebkama celý. Já jdu pryč, tady nebudu. Tak, sakra, nesmím jít zase tak pryč, tam bude lebza. Budeš nahoru, budeš mě chtít omráčit z toho. Ježišmarja. Všude někdo. Chci se dostat pod ně. Ne, jdu nahoru. Musím to vymlátit tady, musím za lebzou. Bude tady, že jo? A předtím bude i tady. A už jsem viděl ty střely tam. Ne, teď jsem chtěl už nahoru. Sakra, to byla moje chyba. Tak mu skočím dozad a nebudu ho omračovat. To je jednodušší. No. Ne po mně. Ne. Já vidím, že tam dělám blbosti. Já vždycky omráčím, pak vystřelím někam úplně do háje. Teď se mi to třeba povedlo, ale proč to dělám takhle složitě? Když jim můžu skočit dozad a je to bezpečnější. Když to jde náhodou. To mi úplně nešlo. Ale třeba teď. Takhle skočím a vystřelím. Ale musím být blíž, samozřejmě. Skočím, vystřelím, zabiju. No, to zase tak jednoduchý, jaký není, no. Ježiš, co to tady zkoušej? Když se takhle omráčím oba. Tak, byl jsem připraven zdrhnout. Hrozat. No, to bylo nebezpečné. Já ho budu sledovat. No, propadám se moc pomalu na to, abych ho dokázal sledovat, ale já jsem umřel. Už ani nevím. 3000, 4200, cože? Kde jsem to vzal? No, je to bezpečnější, protože má malý dosah do střel. Sakra, teď jsem tam vzbudil lebku, radši jdu dolů. Někoho jsem sundal. Tak pojď. No, sundám a sejmu. Tak. Teď jdu na lebku, ona tam nejsama. Tohle nebude čekat, že se takhle odvážím. Au. Ona není blbá. No tak tohle to se nedá, bych potřeboval nějaký lepší ovládání na tohle, a ne tady to krkolomný, ona si tam může lítat jak chce. Nemusí vůbec čekat, než jí to skočí nebo propadne. No tak to teď jsem si chtěl jenom tak mírumilovně vyskočit na plošinku a ona mi tam vlítla. A naštěstí teda mě nezabila. No. Nula životů, ale. Čtyři. Nechci do čtvrtýho. Zabito. No to jsem přesně věděl, že se stane a jak už jsem vyskočil, tak jsem věděl, že se to stane. A už se s tím nedalo nic dělat. Vyskočím a pak už do něj nabůrám, to mě odhodí k tamtomu, který se mezi tím otočil a ten mě zastřelí. To už jsem přesně viděl, jak jsem se odlepil od země. Podíváme se chvíli, jak on to hraje. Jestli se tady nenaučím nějakou novou taktiku. To hraje úplně ještě hůř než já. Tohle mě má naučit to, jak se to hraje. Ne ukázat, že je ještě blbější.
No, ještě ke všemu furt stejně to hraje. A teď skočí do té střely. No. On nemůže k němu skákat nahoru, když jde proti němu, to je přece úplně nesmysl. No, jsem vystřelil na špatnou stranu, ale napravil jsem to. Takhle bych ho měl tak, když nechci dozad. Tohle byla blbost, přesně jako to udělal on v tom demu. Skákat dopředu, nesmysl. Dozad. Podebrat ho, anebo dozad. Jsou jediný dvě taktiky, co jsou bezpečné. Tak. Už jsem se tady připravoval skákat, ne bojovat. Všechno. Ne, tamhle jsou prachy. No, ale život pryč. Do toho čtvrtýho se dostat. Do pátýho spíš, no. To bych musel hrát dlouho. A nedělat blbosti. No, dělat všechno dobře, pokud možno, jenže... Tady na ty by to ještě šlo. Já už jsem dopředu vyděšený z těch lebek. No, tak pojď. Co s ní, jo? Ona se tam ještě chrání tady s tím blbounem. Hele, ona do toho skočila. To podeberu, sejmu, tak a teď už je tam jenom normální, tak to by mělo být v klidu. Nevím, proč držím dolů, když vůbec dolů držet nemusím. Pojď nahoru, já tě chci podebrat, tak. No, nevím, co to zkoušel, ale nevyšlo mu to. Takže třetí, no a tady skončím, jak mám ve zvyku. Dnesky jsem je sejmul, toho prvního omylem, protože jsem chtěl sejmout toho druhého. Dolů, dolů, dolů. Dozad jsem moc daleko, radši dolů. Tak omráčím, sejmu. Dozad. Omráčím, sejmu. A to bude horší. Pojďte dolů někdo. A ty zrovna nemusel asi. Teď to je hrozně nepřehledný tohleto prostředí. To je blbá lebka. Ještě jeden Giorgio. No, nepomůže. Sejmu se. Musím na ní střílet už během toho střílení. Třeba je schopná jít proti mně. Do toho spadne. Tenhle ten si tady machruje. Pěhne nahoře. Hele, jsem tam. Ne. Moje. No, už jsem to vzal, jsem ani nečekal. No, za 10 000 život nikde. Teď uvidíme, protože mám 0 životů, tak jestli budu mít 1 životů, tak jsem dostal. Ale asi ne. Moc tomu nevěřím. No a tady toho dětka už jen tak nezabiju, ani se k němu nedostanu. Vypadá, že tyhle ty lebky jsou horší. To je teda jako blbější. No tak to je po mně. No tak to vypadá jako, že... Teďka se chovají jako ty základní nepřátelé v prvním levelu, akorát, že jsou to lebky. Byly dvě v sobě, taky dobrý. Dědek! To je nějaký blbej, on hází obloukem, takže ho zabiju krásně zepředu a je nějaký ten čas. Jestli tohle nebylo poslední, tak je po mně. To nevím, co to má znamenat, ta kapka. Ale já jsem v dalším. Tady jsem nebyl. A myslel jsem si, že se sem už nedostanu. To bude ten šedivý level. No, co bylo tohle za level? To byl ten první, jakoby. No, šedivý. No, takže víc levelů tam asi nebude. Já se do nich totiž stejně nedostanu do dalších. Proč se odráží od stěny? Já jsem chtěl sklouznout dolů a zdrhnout všemu.
No takže zřejmě takhle to opakuje ty levely. Respektuje ty pozadí. Tohle to je teda nejhorší, tohle je hrozně nepřehledný. Tamhle to v prostředku vypadá, že je díra, což není díra. Nahoře zase to vypadá, že je to tam střecha a nedá se tam skočit a normálně skočím do prostřed střechy a tam chodím. Takže to je divný. Ještě bych zkusil to dát pro dva. Já se z toho len takhle. Tak, jestli je budu hrát, ne, na střídačku. Tak to je blbý. Asi může být hra pro jednoho a můžu se střídat stejně, že jo? Navíc, když po jednom životu se střídají ty hráči, tak pak zapomenou, kde byli, co dělali, co chtěli udělat a tak. No a tuhle tu kapku toho ohně, co tam letí, to jsem nepochopil a myslel jsem, že to jde po mně. Ono to po mně nejde. Ono to tam chodí. No jde to po mně. Ale nějak divně, no. Nevím teda, co to znamená. No tak rozhodně zajímavá hra. Ale zase jsou tam věci v ovládání, které podle mě jsou zbytečné. To, že musím skákat jenom do strany a nemůžu skočit rovně nahoru, to je divný, ale ještě bych to pochopil, že z nějakého důvodu tak chtěli udělat, aby se skákalo zkrátka jenom šikmo, aby to bylo třeba těžší nebo nevím proč. Tak to bych pochopil, ale proč se skáče jedním tlačítkem takhle blbě? Protože abych skočil nahoru, tak já musím zmáčknout tlačítko. A to udělám malej skok. Ale udělá to jenom, když držím do nějaký strany. Takže do nějaký strany může skočit, jenom nemůže nahoru. Takže musím držet na stranu a zmáčknout. On potom chvíli nic nedělá a pak skočí malej skok. Když si skočí ty velký skok, to znamená na plošinu nad tím, což se tady těžko rozlišuje, co je vlastně plošina. Já jsem myslel, že všechno. Všechny tady ty výstupky, že na to všechno se dá skákat, ale nedá. Dá se skákat jenom na ty velký jako roviny, které jsou srovnaný do těch rovin. Tak tam, když chci vyskočit, tak musím taky skočit, ale musím použít velký skok. A to musím držet díl. A během toho, co díl držím, tak ta postavička se zastaví a nic nedělá. Chvíli. Asi tak čtvrt sekundy. Máme co takovýho. Jde zrovna druhý. No. Což je hrozně dlouhá doba, když na vás někdo běží, nebo za váma někdo běží a střílí po vás a vy potřebujete rychle uskočit pryč, anebo se propadnout dolů, ale spíš uskočit nahoru, bez zastavování. No, tak to potom nejde. A zabije vás to. Takže nechápu, proč jsou tam tady ty prodlevy. Stejně tak, když chci skočit dolů, tak musím držet to skákání a nedávat na žádnou stranu. Normálně bych čekal, že skočím nahoru, rovně, a ne šikmo. Ale tady místo toho spadnu dolů, propadnu plošinku. Takže je to takový zbytečně komplikovaný. Ještě to hází klacky pod nohy hráči v tím, že to prostě zastaví na chvíli, než to něco udělá. A proč to nemá normální ovládání, když už teda se musí skákat jenom do stran? Tak proč prostě neskáču tím druhým tlačítkem normálně okamžitě do té strany? To malý skákání jsem vůbec nikde nevyužil. Nevím vůbec, asi to k něčemu může být, ale teda nevím, to bych tam radši přidal třetí tlačítko, nebo nevím, co s tím. Jestli to vůbec k něčemu je. Já mám trošku takový pocit, když tu hru prakticky neznám, že to malý skákání je úplně k něčemu. No a když bych chtěl proskočit dolů, tak bych dal normálně šipku dolů. To tady nic nedělá. A k tomu skok, jako je to normální u spousty her? A bylo by vyřešeno. Takže tohle mi na tom vadilo. No. A jinak mě teda překvapilo. Já jsem čekal, že ty nepřátelé budou normálně blbí. Že tam budou dělat něco a chodit nějak náhodně a možná trošku po mně. Ale oni opravdu na mě reagujou. Záleží v jakém levelu, protože v prvním levelu jsou blbí. I ty lepky, když jsou tam potom, tak jsou blbí. A ne zase úplně blbí, ale když jsem třeba skočím před ně, tak oni po mně vystřelejí někdy. Někdy ne. Jak se jim zachce. Někdy začnou střílet tak, že já to neustřílím, protože jim tu střelu můžu sestřelit. Ale rozhodně nepřestřílím, že bych je sejmul.
Takže pokud se do tohohle pustím a ten nepřítel se do toho taky pustí, tak vyhraje on, když neuteču. A s tím utíkáním je to složitý, jak jsem říkal, že musím skočit a on tam stejně ještě chvíli čumí. No a překvapilo mě to, že třeba u té první lebky, jak se tam objevuje, takže ona opravdu reaguje na mě, co já tam dělám, že když skočím dolů, tak skáče taky dolů, abych se nedostal pod ní. Skáču nahoru, tak jde po mně. A reaguje na to, co udělám. Takže když já chci ze spoda podebrat, tak ona začne utíkat nebo tam něco vymýšlet. Což je teda dost zajímavý. A s tím jsem teda nepočítal. Že to bude takhle vymakaný. To je skoro jako, když se hraje proti reálnému hráči. No ale ty prostředí jsou tam jenom teda čtyři, že jo? To první hnědý, druhý to jsem měl šedivý, potom tohle. A pak tam bylo jedno s tím dětkem. No a pak bylo zase to první. A pak zase to druhý, ale už tam byly ty těžší nepřátelé. Který byly ale zase ještě levnější. Nebo levnější, jednodušší. Jakože to byl první level, nebo pozadí z prvního levelu. No, takže za mě, až na to ovládání, až na to skákání, ovládání celkem v pohodě, ale to skákání teda, tak až na to skákání a propadávání se dolů plošinovkama. Docela zajímavá hra. A až na tenhle ten nepřehledný level. To je docela fajn. Já jsem s tím spokojen. Škoda, že to nejde pro dva na jedno. Ono by to tam bylo asi problematický, protože jak můžu jít hodně vysoko, tak ten druhý hráč by mohl skočit třeba dolů. Jako mohlo by ho to zabít, no. A by se to muselo nějak složitěji řešit, no. Že by to bylo těžší. A furt by to bylo zábavnější, než takhle, když se střídají, tak to je úplně o ničem. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Už vás nebaví? Ano. Blokovat všechno. Všechny cookies, všechno zablokovat, všechny reklamy, všechny blbosti vyskakovací. Odebrat všechno, co je tady. Odebrat hru i tady ze seznamu. Což byl ten Ninja-kun. Ninja-kun Mahou Majou Nobouken. Odstraní řádek. Tak potom tady odečíst posílení platform. 17. Vylosovat platformu. Jsem zvědavej, co to bude tentokrát. Bude to PC Engine. Už dlouho nebyl třeba SNES. A ten je tam dokonce dvakrát. Aha. To je zajímavý. Takže PC Engine. A z PC Engineu... Bude následující určitě letadlovka. Tak to nebude letadlovka. Bude to Bomberman. A já jsem vlastně hrál Bombermana na PCčku. Tam to byla pěkná hra. Tak aspoň budu moct porovnat, jaký je to na tom PC Engineu. A počkej, tam to byl Dyna Blaster. Ono se to jinde jmenuje jako Bomberman, ale potom taky jsou Bombermani, který jsou úplně jinak vypadající. Takže uvidíme, co to bude. Jestli to bude ten Dyna Blasterový. A jak to bude vypadat. Lepší to asi nebude, protože na tom PCčku byla asi nejlepší verze, jakou jsem kdy viděl. Možná na Amize byla ještě srovnatelná. Plus minus stejná. Takže uvidíme. Jsem na to zvědavý, ale... Ještě vylosuju další dva náhradníky. Packland. To jsem hrál taky na NESu. To je výborná hra. A strašně hnusná. Asi nejhnusnější hra, jaká existuje.
Tak to by mě taky zajímalo, jak to tady bude vypadat, na čem to nanesu. No. Tady by to možná mohlo být lepší. I když lepší, ta grafika bude na všech platformách stejně hnusná. Akorát možná pár pixelů navíc bude mít. No. A druhý náhradník. Psycho Chaser. Psycho Chaser to bude asi. Nebo Psycho. P. Čte se tam P. No to je jedno. Psycho Chaser je nejlepší stejně. To teda neznám. A to už trošku zní, jako že by to mohla být nějaká letadlovka trošku. Takže vylosováno máme. Tady se můžete když tak podívat na ten odkaz. Je i v popisu videa klikací. Najdete tam seznam všech mých videí. Můžete mě podpořit. Zároveň podpořit i nějakou platformu, která se bude častěji losovat. Nebo pořídit hru na přání. No a já budu příště hrát z PC Engineu Bombermana. A budu zvědavý na to, jestli je to ten Dyna Blaster. A nebo je to nějaký jiný. Ono já moc lepších Bombermanů neznám. Já jsem jich taky moc nehrál, ale potom, jak už to rvali do toho 3D, všechno, co narvali do 3D, tak vlastně vypadalo hnusně snad. Když si pamatuju něco, co bylo lepší ve 3D než ve 2D, to snad si ani nepamatuju. Takže uvidíme, jak vypadá tohle. Ale 3D to určitě nebude. I když taky by mohlo být na tom PC Engine asi. Možná by to zvlád nějak, nebo pseudo, uvidíme.